Artu, tady na, já nevím, jak se jmenuje, ten mě to je uprdele, takže to toč, takže koukej se. Počkej, já teďka tam mám špatnou hloubku stínování. Měla by si skoupit sadu tužek, jako. No hele, jako já nevím, já radši kreslím vařečkou než tuškou. Ty seš nižší než Karol? Jo. To jste stejně vysoký, jenom jsem každou nakreslila jinak. Počkej, tu držku tvojí. To nevím, co je za držku, ale udělala jsem tam takový knír. Ale jako stínování dobrý, ale tvary absolutně vychylávat. Jako je to fakt blbý, mě abych to prostě... To jsme se učili ve škole, že máme si to takhle odměřit. To jsou detaily, to jsou detaily. To se... Nás to učili, aby jsme byli profesionální. Máme až na zem. Až do jiného vesmíru, tady je Mars totiž, tady je Mars a tam až máš ty vlasy. Ty nemáš vlasy, ty jsi plešatá? Ne, já ti je nakreslím. Já jsem čekala, že si toho někdo někdy všimne. Tady samý pavouk. Tenhle všichni. Toho pavouka tam nakreslím? A to mám ve vlasy. Tak to je pavouk toto. No a teďka nakreslím ještě číslo 23 a číslo, ještě jednou číslo 23. 209 a 6 a 87. 666, 88. Počkej, 23, 6, 2, 0, 9. 9, 8, Tam píše úplně cení. 7. Teď nakreslím takový ten znak pravdy. Já nevím, jak vypadá. To je čtverec s čárama. Já myslím, že tam na trošku chleb píču. To je Ta takový už tady- znak pravdy. Tak a tohle je To prosím jsou dvě. nejfejkův znak pravdy. A ještě A to nakreslím... chceš ukázat, jo? Ještě no, já mu to ukážu, že jsem Že nakreslila. jsem to nakreslila, protože jsi nad tím staravila mládí. Počkej, ještě tady nakreslím tebe. Počkej, nebo tebe nakreslím, že stojíš tady. Dej mi to. A mě úplně neuvěřitelně, mám strašně odkrvenou nohu a hrozně to bolí. To je Lucka. Takový trpaslík. Takže stojíš daleko. Jediná věc, kterou jsem si od jeho bývalýho nechala. A teďka nakreslím sebe, jak tohle celý kreslím. Počkej, já už jsem tady, to je jedno. Ty jsi tady. Děkuju. Tak tohle jsem já, to je ten papír, to je ta tuška. Koupím si sadu tužek, tady je ten obrázek. Já nakreslím obrázek v obrázku, že jo? Tady jsou ty čísla, tady je ten znak pravdy. To je ta píča. Tu jsi tam nakreslila tu píču znovu. Tam je, Tak jo. to jsou moje vlasy, moje brejle, Teď se nehejbej. Ne, to není pravá vosa, to je taková... moje oči. Buďu. Tak a toto je prosím Speedart, dejte mi odběr, like, dejte mi like nahoru a odběr na můj kanál, Anál.